Tady dost lidí, jako jsem zvědavý, co s tím chtějí dělat. No, trošku se to rozrostlo, včeliška. No, kliknou se vypnou proud. Oni vědí, kde jsou agregáty, takže prostě první, co bude, tak přijde komando a vypne proud. Tady nastane ticho, spustí se jejich ampliony. Ale já jsem měl včera na té extázi, jak mi bylo zle, jak jsem měl podivnou vizi. Právě tyho, jsem viděl tyhle, jako viděl jsem armádu.
Zajímavá atmosférka. Tak dáme se, schází slušnej dávce. Čau. Pozdravujme i běhle, co uvidíš. Já nevím, jestli se přijede. Asi ne. Asi ne. Jo, jo. Já se jdu asi teda spalit, nebo co mě to dělat, jako. My už máme tak jako připraveno putiku, už máme povalenou. Já vlastně taky, no, já se jenom nemu prosím, ale pačo tam. Co se, já se zapromítám tady večer. Kecáš, fakt. Pojď dozadu, pojď dozadu. Ok, ok. Musíme to vzít celý. Je to hnusný, no, já to cítím, vole. No, musíme to vzít celý. Co? To musíme vzít. Zasraný čuráci, vole. Svině. Svině, to cítit, no. Přizám, vole. Jestli máte někdo odvahu, tak tam možná můžete jít pomoct, ale větší smysl asi je fakt zůstat u těch stagí a počkat, až se opravdu pohnu. Zatím to vypadá, že to vyklíze jenom po odvodu toho pozemku, který nám patří. Což bohužel asi můžou. A já to tady vypadám.
soutěž mává už docela dlouho, aby ty lidi, co tam prostě mají stany, aby si to uklidili trošku víc do louky. Takže jsi ready. No, já jsem ready. A my jsme na druhé straně, takže nám bude ready a mám
Nemáš, jo? Tak já mám. Dobrá party. Jak si rovná ty věci pasují. Ty krávo, to je bitka, ty vole. Se dívej tady, jako. Hele, mazec. Ale jdem se tam podívat, jako baru. Blíž k tomu plynu. Jdem blíž k plynu, jo. Ty máš ještě i kazetu u sebe? Mám i kazetu. Fuck off! Party!
nějaká špinavá voda hnusná. Ty krám, dáme taky jo. Já vím, je to jasný. O to stříká docela daleko. A oni po nás můžou jít, tak jo. Pravda, no. Já bych po něco házel, ty. Kde je Biboj, kurva? Ale na městu, já za vám Bibojovi. Jo. Co tady je to? Sedět, pojedu se s náma. No já budu se.